To byl náraz. Oh shit. Ty vole, lidi to stále neviděli, kámo. Ty vole, teď tady byl, kámo, jaký vole obří monstrum. A vypadalo to jak Siren Head, ale možná si to bylo. Ty vole, on nás vzal a začal nám řvat do ucha a úplně. Měli jsme asi možná halucinace, já nevím, co se stalo. Absolutně si moc věcí nepamatuju. Tak, ty vole, to musí být oplata. Musíme ho najít a zneškodnit ho a poslat ho do jiné dimenze, aby neškodil dál. Tak jdeme to tady projít. Jdeme ho hledat. Tady nic není. Jdeme se podívat. Aspoň nějaký malinký stop. Vidíte to, lidi? Vypadá to jako šipka. Je to šipka. To vypadá jako šipka. Je to? Asi je. Jdeme to zkusit se podívat. Hele, tady je další. Nebo to je deštník. Hele, kam nás to vede? Vidíš, zdá se mi to. Tam je co je. Vidíte to? Ty vole. Co to je? Musíme se zkusit dotknout. Dotkni se, já se trošku bojím. Ty vole, co to je? Oh shit. To jsou zbraně. Ty kráso, jaká bazuka. Tak tím ho musíme to. A co je vůbec na tom papírku? Vem si to. Jdeme se podívat, co je na tom papírku. Co to je? A jsem Deadpool. To prozkoumat. Hele, tady vypadá, že to je nějaký tábor. Možná tam, kde jsme se před chvilkou objevili. Kámo, to vypadá asi jako nějaký tábor. Tady jsme byli asi my. A tady jdeme. Musíme jít tady rovně po cestě, no jasně. Už to chápu. Hele, tady vede nějaká cesta, jdeme se podívat. Pojď. Jdeme dál. Jo, asi jí dám tady za opasek. To drž. Já mám perfektní obuv teda. Jdu si dát za opasek. Tak, mám zbraň. Máme mapu tady. Jdeme se podívat. Hele, podle tohohle, tak to vypadá, že bychom měli jít ještě. Ne. Kudy to vede? Tady. Já nevím. Asi tady to vede. Tady už bychom měli záhnout. Au. Ty vole, tak tady to asi nebude. Tady nějaký přes hory doly. Rychle tady je nějaká cesta. Jdeme se podívat. Hej, vypadá, že tady je asi možná nějaký tábor. Nebo něco takového. Pojď sem, dělej. Pojď se podívat. Co to je? Lavičky. To je nějaký opatky. Vypadá, že tady asi. Nevím. Jdeme se podívat dál. Lidi, vypadá to jakoby tak jako docela strašidelně. Jestli chcete, aby jsme natáčeli nějaký díl večer, někdy v noci, až bude trošku tma, tak tady dejte aspoň 300 lajků a aby jsme měli 200 odběratelů, sdílejte tohle video a natočíme lovení Siren Headu někdy pozdě večer. Hele, tady je nějaký barák opuštěný. Jdeme se tam podívat, jestli tam něco nebude. Nevím, tam nic nebude. Mládě Siren Heada. Mládě Siren Heada. Oh shit. Kočkohet. Kočkohet. A jo. To je kartun. Cartoon Cat. Hele, Cartoon Cat. Cartoon Cat mládě.
Ten to tady střeží. Zdráme. To je Cartoon Cat. Mládě, myslím si, že tady někde v okolí by se mělo nacházet Cartoon Cat, když je tady Cartoon Cat mládě, protože Cartoon Cat nikdy nenechává svoje mládě sám. Takže asi se šel někam odskočit. Furt tam zůstává. Jdeme se tady podívat, jestli tady něco není. Že tady nic není. Hej, vidíš to? Co to je? Nějaký papírek. Jdeme si to zkusit podívat. Vypadá to podle té mapy. Tam je. Tady jsou podle té mapy. Tak to nějaký vypadá... cestičky. Nějaký cestičky, tak by to mohlo být, že podle těch cestiček se budeme to orientovat a budeme hledat nějaký ty, co tam je vůbec napsáno. To vypadá jak nějaký stanoviště, kde to a pak máme dojít zase jeden tam a porazit ho. 6 stanovišť. Udělej 10 kliků, že to čtu správně. Tak jo, jdeme to asi udělat. Nebo jeden klik tam je. Ne, myslím, že 10, počkejte. Jo, 10, GG. Tak jdeme to udělat. Třeba nás to někam posune. Pojďte mě natáčej. Já tě natočím. Těch mojich 10 kliků teda dopadne fakt krásně, no. Takže Sirenheade, jestli to nás to vidíš, tak jdeme splnit tvůj úkol. A doufám, že zdechneš. Počítáš to? Já to nepočítám totiž. Jdeme se podívat na... Když tak nám to spočítejte a když tak nám to... Ty mě se nějak motá hlava. Ty vole. Ty vole, to je smrad toto, kartonka, kámo, nějaký. Ty vole. Se mi jak motá hlava. Ty vole. Se jak asi z toho úkolu zamotala hlava. Asi se něco stalo. Ale asi to vypadá, že jsme to splnili. Takže jeden úkol máme splněný. Ale někdo se mnou už vyhlo. Aha. Co to je? Šmaria. Ty vole. Vidíš to? Ty vole. Ty vole, to bude asi Sirenheade. Lidi, pro pokračování dávejte lajky a odběry. Ty vole. Mějte se krásně. A zítra co ví... Zítra ulovíme, to ti garantuje. This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic.